My teď sedíme s výbornou českou bojovnicí Magdalenou Šormovou. Jaký to bylo teďka nastupovat po porodu a ve výborné auto aréně? Hele, tak bylo to super, ještě jsem si pořádně tu auto arénu ani nestihla prohlídnout, tak jsem furt měla na soupeřku a na klec a samozřejmě mrzí mě jako výsledek moc, ale bavilo mě to a bylo to napínavý, doufám, na konci pro diváky a já jsem si to teda užila, i když bych si přála samozřejmě jiný konec. Ty právě, že máš pořád dobrou náladu, ještě jste tam vtipkovali teďka se soupeřkou, jak to, že nejsiš jako z toho zklamaná nebo zničená vlastně takhle? Hele, já když jsem vylezla, tak jsem se málem rozbrečela, teď si to jenom schovávám, až tady nevedou novináři a až je nikdo nebude točit, takže... Jako zápasnice se učím samozřejmě své emoce nějakým způsobem regulovat a kontrolovat a i když mi jako trochu dopláče, tak furt se to snažím brát s nějakou jako lehkostí a s nějakým humorem, no. Ty většinou máš u sebe Alana, tvýho přítele, on dneska tady není, protože musí hlídat doma malýho. Je to těžké nastupovat bez něj, když jsi na něj zvyklá? Já teďka přemýšlím, co mám odpovědět, aby se neurazila, ale... Jsem ráda, že je můj syn v dobrých rukou a tudíž mě nemrzí, že tady Alan se mnou není. Ty máš teďka za svou porod, vlastně určitě těžký období pro ženu jako ještě zápasnici. Jaký to bylo pro tebe nastupovat po porodu? Hele, no překvapivě, jako kdybych nerodila, no. Ne, možná hloupá odpověď, ne, hele, jako na to, že to bylo 2 roky, tak myslím, že jsem podařilo se do toho docela jako dostat a rozhodně chci pokračovat dál, no. Ty jsi říkala, že v těhotenství si přemýšlela nad tím, že by si skončila. Jak ti to vůbec napadlo, tady tohleto, takováhle blbost? Že bych skončila, já nevím, totiž těhotný ženy mě jsou takový celkově bláznivý, no. A tvoje tělo po tom porodu, jaký to vlastně, když to tělo prochází obrovskou změnou? Hele, mám video, ale neukážu. jaký to je teďka na těch trénincích? Jako cítíš fakt nějakou obrovskou změnu jako po tom porodu? Protože spousta žen to tak cítí. Jako cítila jsem hodně ze začátku, že jsem měla oslabený střed, protože přece během toho těhotenství ten střed je jako vypnutý, jak narůstá to břicho, ty svaly jsou uvolněný, takže mě často dělalo ze začátku problémy, zvlášť když mě chytnul někdo nějaký budilok kolem břicha, tak to nebylo úplně příjemný, protože ten střed je oslabený a musela jsem pracovat na tom, abych to se dostala zpátky, no možná to není ještě úplně tam, kde to bylo. Jak Magda mimo jiné strašně mlátila, když jsem začínal s MMA, jo, dostala jsem armbary, dostala jsem přes držku, takže... Protože si přestala se mnou spárovat, ne? Já jsem pak přestoupil, nám to je jedno. Jaký to máš teďka s přípravou vlastně, když máš malýho, jak tě ruší ve spánku a podobně v těchto těch věcech? Tak máme docela štěstí v tom, nebo štěstí, prostě máme to zařízení, takže malý s náma spí v posteli a kojí se samozřejmě ve spánku a já nemusím tolik stávat, takže jo, několikrát za noc mě budí, teď když je o něco starší, tak někdy se stane, že to jenom 2-3x za noc. Spánek je přerušovaný, to jako tělo potřebuje trochu víc regenerovat a musím tomu hodně přizpůsobit i tréninky, abych ho moc jako nepřetížila, ale jinak v tomhle tom, jak Alan, tak malej jsou jako už jasný, že mě vlastně umožnili 7 měsíců po porodu si jako zazápasit, no to mám z toho radost. To je krásný. Nicméně ty jsi říkala taky, že jsi nastoupila do tréninku strašně brzo, po 2 měsících snad po porodu, je to tak? Jaký byly ty první tréninky? Tak já jsem začala hnedka po 6 nedělí a začala jsem jenom technickýma tréninkama do nějakých sparingů, jsem se začala pouštět až 3 měsíce po a fakt jsem to dělala jako i postupně. I kvůli tomu, že přece jenom jako malej nebyl tolik zvyklý na moji nepřítomnost, takže jsme to postupně jakoby stupňovali jak zátěž pro moje tělo, tak i tu dobu, kdy vlastně s malým nejsem a vlastně jsme se tak postupně jako zvykali na to. Ty už jsi 7 let veganka, budeš tuhletu myšlenku předávat i svýmu synovi nebo mu dáš na výběr? Tak určitou dobu mu na výběr nedám, ale ne, samozřejmě je to jako jeho věc, jak se bude chtít stravovat. Otázka je, kdy vlastně je ten správný čas, aby on sám se rozhodl, to on se ještě asi úplně vyjasněný nemáme. Pro mě je to jako ve chvíli, kdy bude schopný vlastně jako chápat, co to jídlo je, odkud jako pochází a co to zrovna jí, tak to je ten okamžik, kdy bude asi na něm, jak to bude chtít jako zkoušet dál. No. Mimo jiné, taky Alan je taky zápasník, že jo, tvůj přítel. Bazírujete na tom, aby z malýho byl taky zápasník? Tak my chceme, aby dělal něco, co ho bude bavit, takže já doufám, že to bude MMA, Alan, že to bude brazilský jiu-jitsu, tak uvidíme, pro co se rozhodne. Ne, samozřejmě, když to bude balet, bude to balet, když bude chtít dělat IT a nevěnovat se sportu, je to prostě jeho život a nemá smysl ho do něčeho nutit. No. Potom jsem zvědavý na zápas vaše dítě versus Honzovo Stachovový dítě. Já taky, je úplně jasný, že moje dítě natrhne pro dalším jiným dětem. To byste možná mohli vystřihnout, jako prostě mluvit. Ne, co ti dál čeká v oktagonu, jaký ty máš plány?
No tak výhledově je to zpátky do Strohovejt. A ve Strohovejt je titul, který bych stála, který teď po té prohře je o něco dál, než bych si představovala, ale furt je to nějaký cíl. No. Co jste vlastně večeřili na Vánoce jako vegani? Hele, já jsem měla houbovýho kubu, to jsou kroupy s houbama, jelikož jsem byla na dietě, tak jsem toho měla asi 3 lžíce. Takže tohle z toho, jinak bramborový salát, ten se dá taky udělat veganský, to teda měl Alan, to já ne. Už si víc toho nespomínám. A mrzelo tě to, že jsi nemohla jíst takhle naplno hezky na Vánoce? Hele, zase tak ani ne, tak se jako najím později, přece jenom je to jenom jídlo, no. A poslední věc, máš nějaký předsevzetí do roku 2024? Já si nedávám předsevzetí. Ne, nemám. Dobře, děkuji moc za rozhovor. Děkuji. My tady stojíme s trenérem Magdy Šormové, Preším, alias Michalem Hořejším. A co se stalo špatně vlastně, proč soupeřka měla navrh nad Magdou? Hele, protože se Magda špatně prala, no, kdyby se prala líp, tak vyhrála. K tomu není asi co víc říct. Děkuju, takže to, chceš to poprat jako parodii, jo, tenhle ten rozhovor? No ne, tak to je pravda, že jo, tak si nalejím prostě čistýho čaje. Jaká byla příprava Magdy teďka po tom porodu? Hele, příprava byla, já jsem se o tom s Magdou bavil, Magda říkala, že to byla asi nejlepší příprava, co měla, že jí to bavilo hlavně a to si myslím, že o to jde nejvíc už jako v té pozici, ve které je. Ty vlastně z trenérů znáš Magdu asi nejdýl, je to tak? V čem se nejvíc posunula za poslední dobu? My jsme se o tom bavili teďka s Andrem a je tam velký posun i myslím v tom, že si věří v postoji mnohem víc. Že sama říkala, že to třetí kolo, že má víc šanci v postoji, a což jí paradoxně stalo i ten zápas, protože tam zaspala takdown, nechala se podběhnout, jak to chtěla štípat. Takže. Ale jako kdyby někdo Magdu viděl hejbat se na nohou, když začínala, tak by si myslel, že ještě před měsícem byla na vozejku. Jo, podle ní vlastně natočili Foresta Gumpa, že jo. Akorát teda jemu musela ty protézy, aby se hejbal aspoň trošku jako Magda dřív. A teďka prostě se tady rozcvičovala a to byl jako bílej balet prostě. A to nemyslím nějak jako rasisticky vůči vám, jak to natáčíte, ale... Hej, tohle se nedá vydat, ne? Jaká byla taktika do zápasu? No, taktika byla jí házet. To nám vůbec nevyšla, no, tak tomu nemám co říct. Dík. Poslouchala nás a ne její rohu. Tak to je pohoda, no. No, tak jo. Dobrý. Tak dík. Teď jsme s Honzou Humulkou, taky trenérem Magdy Šormové. Co se podle tebe stalo špatně v tom zápase? Mohli jsme trošku líp začít první kolo. Tam Majda samozřejmě ohrozila, ale ještě to chtělo trošku víc vycukávat soupeřku. To si myslím, že jsme potřebovali. A jak už řekl kolega profesor Prší, tak to prostě neklaplo všecko. No. Nicméně split decision s touhle soupeřkou je za mě jako super. A myslím si, že pro každý, kdo trošku rozumí MMA, tak fakt jako hezký zápas na koukání, protože tam byly vidět ty věci, o kterých to MMA hodně je. Až to nejsou možná úplně nejkoukatelnější, ale spousta práce na té zemi, která stála za to. No. Co říkáš na to živý bodování? Bylo to poprvé, všimali jste si toho, řešili jste to během zápasu? No, řešili. A po prvním kole jsme ho neviděli, podle mě to ani nestihli ukázat, nebo tam nějaké zpoždění, po druhém vidět bylo. Ale jak to bylo na tom velkém prstenci, tak já jsem nebyl schopný vlastně se podívat na 3 rozhodčí, viděl jsem jednoho. Aha. A než jsem se podíval na třetího, tak jsem zapomněl, co byl na prvním. Bylo to strašně daleko od sebe. Takže pro trenéra u klece by bylo lepší, kdyby to bylo někde jako víc pohromadě, kdyby jsem měl obrazovku, něco takového, to by se mi asi líbilo. Nám je pro zlepšení pro OKTAGON. Mimo jiné Prší naprášil, že Magda odsávala mlíko před zápasem. Zažil si tuhle situaci někdy s nějakou svěřenky? Ne, Magda je unikát, naprostý unikát. A co, jaký vidíš plány pro Magdu v dalším roce? Ale cokoliv bude chtít, jako posouvá se, ve všem se zlepšuje. Evidentně i s malým se dá ta příprava udělat. Super bylo, že ona se cítila dobře v té přípravě, bavilo jí to. A možná to, že priorita je teď najednou rodina a tohle to vlastně není to nejdůležitější v životě, tak o to líp se cítí a líp bude zápasit. Takže tak. OK, děkuju moc. Super. Díky.